Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu Události Luďka Staňka. A ano, nekonečné téma Česka je opět v éteru. 66 významných firem vyzvalo premiéra Fialu, aby podpořil manželství pro všechny, mimo jiné s tím, že nerovné podmínky pro LGBT plus lidi znamenají pro společnost ekonomické ztráty. Fiala za výzvu poděkoval a opáčil, ať o posunu legislativy debatujeme. Což sice už děláme asi 150 let, ale tak pojďme znovu. Argumenty ze strany pro uzákonění manželství pro všechny jsme tady už párkrát probrali a tak to dnes vezmeme z druhé strany. A já jsem poslal našeho speciálního reportéra Dominika Dobrovského, aby dal dohromady seznam všech nejlepších argumentů proti manželství pro všechny. Tak Dominiku, řekni nám, proč by nemělo být manželství pro všechny přijato. Luďku, instituci manželství tady máme tisíce let. Možná od počátku lidstva samého. A vždy to byl svazek jednoho muže. A jedné ženy, to jsem samozřejmě slyšel už tisíckrát. Ale proč bychom to teda neměli měnit? Proč? No to je snad samozřejmé. Protože je to tradice. No tak, to bylo jednu dobu i házení pany dovnitř stopek, že jo? Ale časem jsme se na to rozhodli vykašlat, že jo? Jak se ostatně říká, řídit se tradicí znamená nechat si kecat do věcí od mrtvých lidí, že jo? Takže máš tam něco lepšího? No, samozřejmě. Spoustu. Je to útok na tradiční rodiny. No, to jsem taky slyšel, akorát si přesně neumím představit, jak to jako probíhá. To v zemích, kde manželství pro všechny legalizovali teď homosexuální páry, útočí na heterosexuální páry? Nebo jak to funguje? Ne, to se samozřejmě moc často neděje, Luďku. Je to celé mnohem podlejší. Stejnopohlavní manželství útočí na tradiční manželství tak, že oslabuje jeho pozici. Aha. A jak přesně? No, tím, že bude manželů víc, tak tím se ten pomyslný klub podstatně rozšíří a ti, kteří v něm byli doposud, se nebudou cítit jako takové VIP. Podobně jako když se prosadilo volební právo pro ženy, to výrazně oslabilo VIP pozici mužů. Počkej, seš si jistý, že jsi fakt chtěl použít tuhle analogii? Luďku, vždy to je úplně jedno. Celý problém manželství pro všechny nechtěně, avšak výmluvně ilustruje už samotný název té groteskní iniciativy. Manželství pro všechny. Pro všechny? Skutečně pro všechny? Ano, přesně tak. Jen to povolíme, za chvilku si budou brát všichni všechny. Dospělí děti, lidi zvířata, sparťani slávisty, celé polyamorické skupiny jako Institut Václava Klause se budou vzájemně odávat. Jaroslávik se ožení s delfínem a bude ho souložit do té dýchací díry na hlavě. Otevřou se stavidla, z nich se vyhrne čistá perverzita a dekadence. No počkej, to ale taky není argument postavený na věrohodných a ověřených datech, ale spíš je to celý tvoje spekulace, že jo? Jaká spekulace? Jen se podívej na osud říše římské. Přesně takováhle dekadence ji přivedla na kolena a my jsme evidentně odsouzeni následovat jejího příkladu. Tak především římská říše trvala asi 1000 let. Náš stát má něco okolo 100 let, tak to nám ještě zbývá docela dost času, ne? Luďku, neděláš mi to jednoduchý, ale mám tady ještě něco. Bůh stvořil Adama a Evu, ne Adama a Edu. Ježíš, další debilní kliše. Dál podle Bible Hospodin pravil. Vyřaď prosím tě všechny argumenty, které se odkazují na Bibli, jo? Dál podle Koránu Allah pravil. A všechny argumenty, co se jakkoliv odkazují k jakýmukoliv náboženství. Dobře, mám tady poslední argument, ale musíš být upřímnej. Není problém. No co? Co pak? Tebe to nesere? Já nevím, no. Ani moc. Jak jsou debilně šťastný? Jako, když o tom mluvíš, je to trochu moc, no. Že jo? Jak ti to cpou úplně? No, mohli by si to nechat na doma, to je pravda. Přesně tak. Nebo na registrovaný partnerství. A dámy a pánové, to je všechno. Tady můžete sledovat
naše další videa. Tady nás můžete vybírat. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.